kamaráde, tady, hele, pro tebe mám, Chálovi, hele, pro všechny fans. Kurva Martine. Tady ten kamarád, který mě miluje, za to, že ho krmím. Tady ti to spadlo. Dvojtečka uzavírací závorka, dvojtečka uzavírací závorka. Sleeping stream asi bude. Tak je to tak. Sedni si a... Nebudu sedět. Oj, pane Popre. Tohle je odplata. Se jinak můžeš přestat. Takže si máme dát panáčka, jo? Teďka patřu na záchod. Dobrou noc. Dobrou. Ne, to by dobrou noc ne, hej. Dobrý. Ty si tady taky smůst. A my nevíš, že tady na to posypanou zem. No ne asi. Aka Patrik. Ne. Ne. Ty se jinak poují. Ej, to je nějaká ta anakunda, nemáš se takového. Kdyby se slyšel, jak by křipou záda. Nechci to slyšet. To ho tam, chce. Panda, vole, to by dám brzo do hůl. Zapínala. Nezapínala. No, je off. Proč jsou off, hej? Tak vzdychá. All I can say is that if you get this, stay. Při takovým stavě můžeš být rád, že jsem dělal tohle. Jak dlouho máš ten blond? Já nemám žádný blond. Ty máš blond, more. Ah, jo. Sedni si a... Nebudu sedět. Oj, pane Popre. Tohle je odplata. Se tak jo, dobrou noc, Klárko, děkuji, že tady byl. Oh yeah, fuck me harder, daddy. Takhle jsi to chtěl? Martine? Aj. Co jebnul do hlavy, hej? Dej si to, more, do tebe to naleju. A my nevíš, že tady na to posypanou zem. No ne asi. Aka Patrik. Ne. Ne. No to mám i v kozách, hej.